No pěkný bordel tady zůstal od minule. Dovolte, aby jsem to tady trošku poklidil. No, když se to hodí tady tak důle, tak to nikdo nepozná. Tak. Salamonský steak a boiled potatoes. Máme tady nějakého salamóna, je tady nějaký salamón. Kam to mám mrdnout? Mrdnout tady. Finda Big Pot. Toto je Big Pot? Jo! 1 litráles k 20 gramů Salzburku. A teď 2 potata. 1 potáto. Jak neveznu, neuzvihnu 2 potáty. No dobře, tak to tam nesu po jednom, jak kokot. Mně to nevadí. Big Pot s 2 potatama. Bůj 1 salmon fileček. Už ho tady mám, kurva, kam zmizel? Hnutekl. Mám to dát sem. Ježišmarja! Kurva! Ty zasraná rybí, mrtko! Do prdele, moje potaty. Sunflower oil. Jo, já jsem ho rozbil minule. No a teď jsem rozbil i ten další, protože tu kokot. No a já nevím, co mám dělat tady s těma potatama, protože ta jedna mě zase samozřejmě spadla a je vroucí a já na ní nemůžu šáhnout. Takže musím použít zase tuto sračku. To mě připomíná takovou tu soutěž, co jsme hráli na lyžáku. Jak jste dostali vajíčko do lžíce a museli jste, vole, oběhnout něco a nesmělo vám spadnout. Já už meškám! Tak to tam vyklop, ty debile! To vůbec nevalí. No tak to je vyplé! Kurva, no se tam hodil i ten střep, no nevadí, čak. Aspoň jak to křupe. Talíř! Polož ho! Ale na to dej! Ty pitomče! Kurva, tak... No prostě se nedá s tím ordinovat. Nedá se tady s tím makat. Hoď to na ty pičo jedna debilní, ježišmarja. Naber tu zasranou R-teplu už do piče. Aleluja. Kde je ta druhá? Tady je ta svině. Yes! Jak kancelet. On to zrušil tu objednávku. No! Vítězství v srdci. Krásné, svěží, zdravé, zdravotně nezávadné. Dobrou chuť. Dobře, další objednávka je tomato soup. Samozřejmě big poťák, do toho chicken broth, všecko v pořádku. Kakajné pepper powder big pot. Toto je kakajné pepper. 8 tomáto, tolik moc. Hop. Tak jabka to spíš vypadá. Ale jako potáto, Fakt je mě smutno z toho, já jsem se snažil, fakt jsem chtěl vytvořit nádherný pokrm. A místo toho mám hovno zase. Všechno skončilo na zemi. Zasraná práce toto. Peču si po jedného slanečka, vole. Tak. Ani ta ryba se mě nechce dodělat. Co to je za kuchyň toto?